Statické elektroměry. Navážu na moji předchozí přednášku o elektromechanických elektroměrech. Z minulé přednášky zde jsem nechal soupisku různých typů elektroměrů, které se vyrábějí. Pokud máme statické nebo digitální elektroměry, tak si zde do této tabulky napíšeme, jaké typy těchto elektroměrů, nebo co všechno umějí tyto elektroměry. Takže první sloupeček byly ty elektromechanické elektroměry EM. Do druhého sloupečku dám digitální elektroměry. Tak digitální elektroměry určitě se vyrábějí jednofázové i třífázové. Digitální elektroměry můžou být více tarifní, bez problému, umějí měřit čtvrthodinový maximum. Digitální elektroměry se dělají pro odběr dodávku, dělají se 4 kvadratní. Digitální elektroměry, na rozdíl od těch elektromechanických, umějí průběhové měření, znamená, že průběžně zaznamenávají naměřené hodnoty. Dále digitální elektroměry, na rozdíl od těch elektromechanických, umožňují nějakou komunikaci, umožňují určitý naprogramování. Znamená, že když máme elektromechanický elektroměr, tak tam jsme to byli odkázáni na to, že to jenom můžeme přečíst z toho číselníku. Když máme digitální elektroměr, který je vybaven nějakým komunikačním rozhraním, my si ty data můžeme dálkově přečíst. Můžeme ten elektroměr i nějakým způsobem naprogramovat. Další věc je ta, že ty digitální elektroměry umějí měřit i další veličiny. Nejenom výkon nebo nejenom energii, ale umějí měřit třeba i napětí, proud, frekvenci a tak dále. Co se týče montáže, tak ty elektroměry digitální se dělají v těch dvou možnostech, jak se prostě montují ty elektroměry. Jednak se dělají pro tříbodovou montáž a dělají si pro montáž na denlištu. Takže digitálních elektroměr není problém. Dále digitální elektroměry se dělají jak pro přímé, tak nepřímé měření. Takže vidíte ten rozdíl oproti elektromechanickým, že samozřejmě ty digitální elektroměry mají daleko více možností. Co se týče těch statických elektroměrů, tak rozeznáváme v podstatě dva typy. A to elektroměry, které jsou elektronické, ale to bych přeskočil, protože už to je takový mezistupeň. V současné době už se drtivá většina elektroměrů dělá digitálních. Ty elektronické, jednalo se o to, že ten elektronický elektroměr místo toho indučního systému měl nějakou násobičku, většinou založenou třeba na halově jevu, a který to vlastně tu energii počítal prostě analogově. Kdybychom měli nějak popsat digitální elektroměr, tak ten digitální elektroměr, tam se jedná o to, že ten základní princip toho digitálního elektroměru je v tom, že to napětí a proud se ovzorkuje, provede se vzorkování, a pak vlastně je tam nějaký výpočetní systém, který vlastně ty okamžité hodnoty mezi sebou vynásobí. Nakreslím takové velmi zjednodušené teda takové blokové schéma, jak by mohl vypadat digitální elektroměr. Takže samozřejmě do toho elektroměru jde jednak napětí. To napětí jde přes nějaký převodník. O tom si ještě potom řekneme, kde se upraví ta veličina toho napětí na potřebnou velikost. A dále je zaveden to napětí, ten signál to napětí je zaveden do AD převodníku. Ten AD převodník ještě může být doplněn programovatelným, vnitřním programovatelným zesilovačem plus PGA. To samé je i pro proud, tak zase je tam nějaký převodník, který změní tu hodnotu proudu na napětí, na napětivý signál přepsané velikosti, a to napětí je zase převedeno do AD převodníku. Je tam AD převodník,
plus případně nějaký vnitřní programovatelný zesilovač PGA. Ten z toho převodníku už jde většinou je 24-bitový, může být třeba Sigma Delta, nebo může být i jiného typu. Pokud by vás zajímaly AD převodníky, doporučuji vám přednášku kolegy Suchého, který natočil krásné video o tom. Najdete to na školním kanálu YouTube. Z AD převodníku už nám ten digitální signál jde do nějakého mikroprocesoru. CPU. To samý ten signál jde z toho, ten zpracovaný signál do digitální formy, jde z toho ten proudový signál, který přejde na napětí přes AD převodník, zase jde do toho mikroprocesoru. Celý vlastně většinou, včetně těch převodníků, je v nějakém mikropočítači. Takže součástí digitálního elektroměru je nějaký mikropočítač, kde zcela jistě jsou převodníky, těch převodníků je tam mnohdy víc, nejsou tam dva, mohl by tam být teoreticky jeden a mohl by se to přepínat, ale to se většinou nedělá, těch převodníků je tam jsou dva, ale může jich tam být samozřejmě víc, třeba jich je tam až 8 těch převodníků. Ale ještě kromě toho výpočetního jádra jsou tam další věci, je tam určitě tam musí být nějaká paměť, musí tam být nějaký kalendář, musí tam být hodiny, musí tam být zdroj referenčního napětí. Jako zdroj referenčního napětí se většinou používá teplotně stabilizovaná dioda 1,2 V a tak dále, jsou tam nějaký komparátory. A z toho mikroprocesoru, který je vevnitř, máme vlastně výstupy. Máme tam výstupy jednak na LCD display, dále tam máme nějaký vstupy a výstupy digitální, zároveň i vstupy, takže my to můžeme nějakým způsobem třeba i programovat. A máme tam impulzní výstupy. K tomu si ještě něco řekneme. Tak znovu opakuji, digitální statický elektroměr, základem toho je nějaký mikropočítač, kde jsou prostě převodníky, mikroprocesor a ještě další věci kolem dokola. Kdybyste na to měli srovnat ten statický elektroměr s tím elektromechanickým, tak v tom srovnání, vždycky to uvádím na konec, teďka to dám na začátek, spíš mý přednášky, tak pokud to chceme srovnat, tak určitě má mnohem větší přesnost, velká přesnost. Dávám tomu plus oproti elektromechanickému. Další velkou výhodou je dynamický rozsah. Je to velká výhoda. Dynamický rozsah. My samozřejmě pracujeme, že ten elektroměr může být málo zatížen a může být hodně zatížen, takže když máme takový elektroměr pro přímý měření, tak se dělá elektroměry, které jsou třeba do 100 ampér. A samozřejmě ten elektroměr musí zaznamenávat, i když tam tečou třeba desetiny ampéru, takže ten rozsah toho proudový rozsah je hodně velký. Ještě o tom budu mluvit. Takže dynamický rozsah je to určitě výhoda statických elektroměrů. Další zážitost je to, že to nemá mechanické prvky. Bez mechanických prvků, teda myslí se s tím, že by se tam nic neotáčí vevnitř. To znamená, že je to jednodušší konstrukce, i když samozřejmě jsou tam složitější obvody. Takže může to být nějaká určitě výhoda asi, že tam nejsou mechanické díly, kromě nějakého tlačítka a tak dále. Další velkou výhodou statických elektroměrů je to, že to umí měřit ještě další hodnoty, protože ono to v podstatě obzorkuje, když to obzorkuje napětí a proud, tak to samozřejmě umí měřit i to napětí a proud. Umí to měřit třeba frekvenci, umí to měřit výkon, jalový výkony, účinník a tak dále. Takže umožňuje to ještě další měření navíc. Měření napětí, proudu, frekvenci a tak dále. Umí to měřit průběhy. Průběhové měření. To znamená, že to zaznamenává ty hodnoty do paměti za nějaký čas, který si pak z toho můžeme stáhnout. Takže umožňuje to změřit odběrový diagram. Dále to umí měřit 4-hodinové maximum.
čtvrthodina je maximum, je to důležitá hodnota. U velkoodběru je to vlastně průměrný výkon za čtvrthodiny, který se uloží do té paměti a pak se dá stáhnout po čtvrthodinového výkonu. Jsou potom paušální platby za elektřinu u velkoodběru. Jo, takže to jsou velké výhody. Jedna z největších výhod, že ten elektroměr má komunikační rozhraní. Ještě se o tom budu dál bavit. Automatizace. Takže to jsou velké výhody. Znovu jsem to tady opakoval, to srovnání oproti elektromechanickým elektroměrům. Má to spoustu výhod. Jedinou otázkou u těch elektrostatických elektroměrů samozřejmě je cena, ale to už je nějakým způsobem zvládnutý. Že se vyrábí větší množství, takže ta cena jde dolů. Ale problém může být je životnost. To je velký otazník. Jo, máme už to, digitální elektroměry, myslím, že takový velký zlom digitálních elektroměrů byl u nás v roce 2002, když byly velké povodně a teďka bylo spoustu elektroměrů zaplavených a byly obavy distributorů, jestli prostě stáhnou si ty data z těch elektroměrů a výrobci byli schopní i z elektroměrů, který byly zaplavený, stáhnout data z těch pamětí. Jo, takže to se osvědčilo. Takže co se týče nějakých povodní a tak dále, tak ten elektroměr se třeba dá přečíst. V případě požáru už by to byl velký problém. Ten elektromechanický ještě možná, i když ty kolečka jsou plastový, tak to nevím, jestli by se to dalo z toho prostě určit, kolik ten elektroměr natočil. Trošičku problém můžou být přepětí. Samozřejmě ty elektroměry jsou vybaveny přepětivýma ochranama, ale samozřejmě, jak to funguje, v podstatě moc se o tom neví, nebo se spíš respektive o tom jako nemluví. Ale v každém případě už drtivá většina, v podstatě všechny velkoodběratelé už mají namontovaný digitální elektroměry. Všechny odběry, které jsou nad 160 Ampér, bych si typnul, že už jsou digitální, takže samozřejmě nějakým způsobem to funguje. Ale určitě bych mohl říct, že ten elektroměr nevydrží, stejně jak jsem tady minule ukazoval, tady ten elektroměr z roku 1925, takže ten vydržel 100 let, tak pochybu, že ten digitální elektroměr vydrží 100 let. Tam bude spíš ještě další problém, že za těch 100 let už nebude mít to programové vybavení, který by vlastně ty data z toho elektroměru přečetl. Tak, já se k tomu ještě vrátím trošičku těm věcem, co se týče samozřejmě ty vlastnosti toho elektroměru závisejí jednak na tom mikroprocesoru, na těch algoritmech, které jsou vevnitř na těch převodníkách, ale samozřejmě taky to závisí, nebo my když se k tomu dostáváme i na těch vstupech, znamená, že já bych se tady zaměřil na ty vstupy, co se tam používá, že to charakterizuje trošičku ty vlastnosti a na ty výstupy, které jsou k dispozici. Takže co se týče měření napětí, tak na tom vstupu měření napětí Tak u toho měření napětí je to celkem jednoduchý, protože ten dynamický rozsah tam nepotřebuje mít tak velký, protože se nepředpokládá, že by se měřilo napětí menší, nebo ten elektroměr, že by měřil spotřebu u odběru, kde by bylo menší napětí, jak půlka z jmenovitého, 50% jmenovitého. Takže ten dynamický rozsah tam třeba obvykle je jedna ku dvěma. To napětí samozřejmě musíme upravit, to stupní napětí těch 230 V musíme upravit do toho AD převodníku a drtivé většině případů se to dělá pomocí odporových děličů, odporové děliče. Ty odporové děliče musí být poměrně robustní, mají trochu větší rozměry. Je to z toho důvodu, aby vlastně při tom zatížení, závisí to na teplotě, aby se prostě neohřívaly, takže většinou ty odporové děliče jsou trochu takový robustnější, větší. Teoreticky bychom tam mohli použít měřící trasomátory. Měřící, měří,
si transformátory. V některých případech byste tam mohli použít, ale jak říkám, ve většině případů většinou ty elektroměry používáme, nebo ty elektroměry jsou do 1000 voltů, takže je to zbytečné a používáme měřící transformátory. Ale pokud už měříme vysoké napětí nebo velmi vysoké napětí, už se tam používáme měřící transformátory, ale obvykle výjimečně se teda tam používají ty měřící transformátory, nejčastěji odpory děliče. Zajímavější je měření proudu. Tam je více možností měření proudu. Měření proudu. Tak, první věc ten, že ten dynamický rozsah je značný. Obvykle se udává, běžně se udává, že ten dynamický rozsah je 1:1000. Takže, když si uvedu takový příklad, takový běžný elektroměr, nejběžnější elektroměr pro přímý měření, přímé měření je třeba 5 ampér, který maximálně do něho může pustit 100 ampér. Jo, tak jmenovitý proud je 5 ampér. Většinou ten startovací proud, kdy ten elektroměr začne měřit, v případě, kdyby to bylo elektromechanické, takže se nám začne natáčet to kolečko, a tady, když se nám to začne měřit, tak bývá kolem 0,15 nebo 0,15% startovací proud. Startovací proud je 0,15%. Tak pokud si to spočítáme, 0,15% z 5 ampér, tak nám to vyjde nějakých 7,5 mA. To znamená, že v okamžiku, když tím elektroměrem bude procházet 7,5 mA, už ten elektroměr nám začne měřit. Na rozdíl třeba u těch elektromechanických, tak tam je to myslím, že 0,5%, kdy by se měl začít točit ten kotouček. Takže to je 7,5 mA, když těch 7,5 mA vynásobíme 230 mm napětím, tak dostaneme asi 1,7 W. Takže vlastně v okamžiku, když my máme třeba elektroměr a když máme odběr 1,7 W, takže stačí jakýkoliv napáječ někde pro něco, tak vlastně už se nám to měření rozeběhne. V okamžiku, pokud tam pustíme třeba, kdyby se tam pustili prostě větší proud, tak samozřejmě pak už to prostě poběží. Pokud budeme snímat ten proud, tak ten proud můžeme snímat zase. Hodně často se tam používá bočník. Ty snímače proudu, bočník. Ten bočník, aby tam nebyly velké ztráty, dovolené ztráty na tom bočníku jsou při plném proudu, jsou 2 W. Takže ten bočník má malou hodnotu, obvykle bývá kolem 250 mikroohmů, plus minus. Takže vlastně, když tam teče ten proud od těch, řekněme, třeba když tam teče proud 20 mA, tak jsou to mikrovolty to napětí. To znamená, že to napětí od mikrovoltů až po milivolty. To znamená, že když tam poteče 60 ampér, když se to propočítali, tak tam bude asi přibližně 15 mV. Z toho důvodu samozřejmě tam musí být vlastně ten zesilováč, aby ten AD převodník to prostě zvládnul převést. Ten bočník má určité výhody. Za prvé má to jednoduchý design, takže to je jednoduché. Jednoduchý design. Další věc je velmi lineární. Je tam linearita. Lineár. Další ještě výhodná vlastnost je u toho, že nemá vliv, cizí magnetický pole nemají na to vliv. Jo? Takže odolné magnetickým polím. Nevýhodou toho je to, že musíme tam mít ten zesilovač, jak jsem říkal, musí tam být zesilovač. To je jedna nevýhoda. A druhá nevýhoda
Proto se tento, ty bočníky používají hlavně třeba u jednofázových elektroměrů. Je z toho důvodu, že pokud tam máme ten bočník, tak vlastně ten obvod toho měření není galvanicky oddělen od toho převodníku. Takže je to bez galvanického oddělení. Bez galvanického oddělení. To je nevýhoda. Jo, znamená, že když máme třeba třífázový systém, tak potom je tam trošičku problém, že to musí být jednotlivý fáze galvanicky oddělený od sebe, takže pak to na tu topologii má určitý prostě nároky, aby jsme to udělali prostě oddělený od sebe. Další možnost je použít proudový transformátor. Proudový transformátor. Tak proudový transformátor používá se, většinou se používají transformátory, které mají velký převod, znamená, aby to bylo na malý proud, tak řádově třeba převod třeba řádově 1:2500 třeba. Na ten výstup z toho proudový transformátor musí být vždycky zatížen, takže na ten výstup z toho proudového transformátoru se vždycky připoje zatěžující odpor RB, takže tady, kdyby jsme použili 1:2500, tak taková typická hodnota toho odporu RB je přibližně 12,5 ohmu. Takže z toho zase můžeme spočítat, když tam pustíme třeba 20 mA, tak to napětí na tom odporu, to napětí, který budeme přivádět do toho AD převodníku, jsou řádově desetinky milivoltů, a při plném proudu to bude třeba, já nevím, tam poteče 60 amper, můžete si to propočítat, tak tam bude asi 0,848 voltů, takže necelý volt. Tady to má určité výhody, nevýhody. Tak velká výhoda, proč se to často používá, je galvanické oddělení. Galvanické oddělení. To je velká výhoda. To znamená, že když máme třífázový systém, tak v podstatě tady ty převodníky nemusí být od sebe odděleny, můžou mít nějakou společnou zem a tak dále. Takže to je velká výhoda. Nevýhodou toho je to, že za prvé jsou poměrně velké, takže v případě, pokud je to nějaký elektroměr, který potřebujeme vtěsnat do nějakého malé krabičky, třeba na den lištu, takže to zabírá místo velké. Ale to by nebyl tak velký problém. Ale problém je trošičku ten, že to obsahuje železo a to železo se může přesytit a pak to tam může zanášet prostě chyby. Znamená, že kdybychom tam pustili stejnospěrný proud, tak to můžeme saturovat, přesytit a tak dále. Takže tam je nevýhoda toho přesycení toho jádra. Přesycení jádra. A další věc to, že ty proudové transformátory mají i fázovou chybu, znamená, že posunou to výstupní napětí vůči tomu proudu je posunutý. Jsou to řádově stupně, ale může to tam zanášet chybu. To znamená, že jsou tam fázové posuny. Fázové posuny. Posun. Další možnost je použít rogovského cívku. Rogovského cívka. Cívka. To je vlastně zase takové měření, který na rozdíl od toho transformátoru neobsahuje železné jádro, takže samozřejmě má to nějaké výhody. Velké výhody je to, že to je lineární, je tam dobrá linearita. Snáší to dobře nad proudy, že se to nepřesytí nad proudy. A nesaturuje se to stejnospěrným proudem. Nesat DC proud. Ale má to samozřejmě nevýhody, že ta rogovského cívka, aby správně fungovala, tak potřebuje integrátor. Takže složitější zapojení, integrátor. A další věc, že protože to jenom cívka nemá železo, tak to vlastní magnetický pole je slabý, takže samozřejmě může tam být rušení od cizích magnetických polí. Jo, nejenom to, že by to chtěl někdo jako ošálit ten elektroměr, ale to, když tam vedle povedou třeba kabely nebo podobně, tak ty můžou vytvářet magnetický pole nebo nějaký stykače a tak dále, takže tam může být rušení. Proto tam musí být stínění.
robustní stínění. Robustní stínění. To znamená, že ta rogovská cívka musí být prostě odstíněná. No a poslední jako možnost, co se používá, jsou tam ještě další možnosti, je DFS, to je Direct Field Sensor, ten pracuje na principu halův jev. To znamená, že jedná se o to, že vlastně se to snímá halovou sondou, ten proud. Ale to jsou už prostě další systémy. Pro statické elektroměry je taky důležitá topologie, jak jsou zapojeny vlastně ty vstupní obvody, to snímání napětí a proudu. To je poměrně široká kapitola, která by si určitě zasloužila samostatnou přednášku. Já tady z hlediska topologie nakreslím třeba jenom jedno schéma pro jednofázový elektroměr, abyste měli prostě nějakou takovou představu, jak ty vstupní obvody mohou být zapojeny. Takže topologie. Topologie. Takže nakreslím topologie zapojení takového jednofázového elektroměru, kterého statického. Takže na vstupu je tam zavedená fázový vodič a ten fázový vodič je zapojen na odporový dělič. Jsou dva odpory v sérii. A tady vodič N. A tady nám to jde do nějaký zátěže. A ve fázi je zapojen bočník RB. A tady nám to zase jde do nějaký zátěže. Tady je zátěž. Tak, to napětí se snímá, tedy když máme ten boční, teda ten předřadný odpor, ten odporový dělič RP1, RP2, tak to se snímá, to napětí se snímá uprostřed mezi těma dvouma odporama. To je jeden stup napětí. A druhý stup napětí máme zde. Takže tady je napětí U. A to napětí U je potom zavedený do převodníku. Ty dva odpory jsou tam z toho důvodu, že samozřejmě hodně často se tady to zapojení používá proto, aby vlastně, kdyby jsme tam nezapojili ten střední vodič, tak by mohlo dojít prostě nějakému ošálení toho elektroměru. Takže my potřebujeme, aby skutečně nulový vodič, aby se správně jadřil. I ten nulový vodič potřeba, aby byl zapojen do toho elektroměru. Tak proto vlastně tam máme ten dělič a to napětí se bere z toho děliče, protože kdyby tady ten N-kový vodič nebyl zapojen, tak vlastně tady nebude žádné napětí a prostě poznalo by se to. Tak a navíc tady máme napětí na tom bočníku. Takže na tom bočníku vlastně se snímá napětí a tady ten signál je úměrnej tomu proudu IL. A k tomu, aby vlastně se tam musel zapojit ten vodič N, tak ten vodič N se tam třeba použije měřící transformátor proudu a tady bude ten proud IN v tom nulovém vodiči. A vlastně ten elektroměr vlastně posuzuje vlastně oba dva proudy, vyhodnocuje a vlastně v okamžiku, pokud by se ty proudy lišily, tak samozřejmě už toho prostě může hlásit nějakou chybu nebo to měření nějak zablokovat a tak dále. Jo, takže na té topologii potom závisí hlavně, že ty současné elektroměry jsou teda udělané, takže tam musí být provedený musí tam být ten vodič N protažený skrz ten elektroměr, nebo musí být prostě někdy musí být i protažený, někdy jenom stačí připojený, to je v té případě tady musí být protažený. Takže to je otázka prostě topologie, další schémata jsou složitější. Tady právě, že vidíte tu situaci, že by tady nemůže dát bočník, no mohli bychom sem dát bočník, a kdybychom sem dali bočník, tak tady ty dva obvody už by byly galvanicky nějakým způsobem propojený a byla by to komplikace s tím vyhodnocením, takže tady pro jednoduchost vlastně se použil jeden bočník a jeden měřící transformátor. A tady ten obvod je vlastně galvanicky odděný od toho bočníku, proto se takhle používá. Ale jak říkám,
to je těch schémat, jak je to zapojené velké množství a určitě by to, by to vydalo na samostatnou přednášku, ale to myslím, že v dané chvíli není podstatné. No a poslední věc, která je v podstatě jako nejdůležitější u těch elektroměrů, je otázka té komunikace. Takže komunikace. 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 Tak. Každý digitální elektroměr má metrologickou diodu. Metrologická dioda. Metrologická dioda. Pokud to nemá tu metrologickou diodu, tak v podstatě bych to nepovažoval za elektroměr. Je to nějaký prostě přístroj, někde něco, co měří energii. Ale každý elektroměr, který se používá pro měření elektrické energie pro spotřebu, má metrologickou diodu. Já bych se vrátil, mi to spadlo někam na zem. Nevím, jo, mám to v kapse. Dřív, když jsme měli ty elektromagnetické elektroměry, tak tam byl kotouček. A ten kotouček měl na sobě jakou většinou červenou nebo černou značku a byl v takovém výřezu vidět, jak se to otáčí kolem dokola. Znáš, že když ten elektroměr byl v provozu, tak jsme vlastně viděli otáčení toho kotoučku, byla tam napsaná nějaká konstanta, třeba tady je napsaná konstanta 750 otáček je 1 kWh. Jo, takže mohli jsme tam být se stopkama a mohli jsme si prostě stopovat jak dlouho prostě se otočí to kolečko a podle toho prostě posuzovat a kontrolovat ten elektroměr. Takže kolečko, samozřejmě tam žádný mechanický díly u toho statického elektroměru nemáme, ale je tam ta dioda, metrologická dioda, znamená, že na každém elektroměru je dioda a vlastně v okamžiku ta dioda většinou má vysokou poměrně, ta konstanta je poměrně vysoká a obvykle to bývá třeba 10 nebo 20 tisíc, nebo někdy jsem viděl i 40 tisíc impulzů na kWh. Takže v okamžiku, když mám nějaký odběr, tak mi tam bliká, vidíte, že mi tady bliká prostě ta dioda. A samozřejmě já kdybych počítal počet těch impulzů, takže když mi to udělá 10 000 impulzů, kdybych to nenapočítal, ale kdybych si tam zapojil nějaký dataložer, tak samozřejmě jsem schopen z toho určit vlastně spotřebu energii. Jo, to znamená, že to je jednoduchý, v podstatě to snímání, kdybychom to chtěli snímat tu diodu, tak nám stačí nějaký obyčejný fototranzistor za nějakých 7 korun a potom nějaký ovoz Arduino, kdybychom si to naprogramovali, aby mi to snímalo ty impulzy. Potom, když je tam velký odběr na tom elektroměru, tak v podstatě jakoby ta dioda svítí furt, ale ona trošku nesvítí, to se nám jenom jako zdá, že svítí furt, ale v podstatě bliká. Bliká, když je hodně velký odběr, tak se nám zdá, že to svítí furt. Tedy, ale když ten odběr je malej, tak to jenom prostě poblikává. Jo? Takže samozřejmě, kdybychom to málo zatížili, hodně málo zatížili, tak bychom byli v podstatě schopni spočítat třeba ze stopkama, spočítat počet těch impulzů. Ale vidíte, že tady je 10 000. To u toho elektroměru, co jsme měli předtím s tím kotoučkem, kdyby ten kotouček měl prostě 10 000 otáček, to by nikdy v životě nezvládnul 10 000 otáček. Jo? Ani bychom to nepřečetli. Takže tady to daleko lepší. Tak jak jsem říkal, každý statický elektroměr má tu metrologickou diodu. Podle toho se dá cejchovat a tak dále. Další věc je ta, že drtivá většina elektroměru má impulzní výstup. Impulzní výstup. Je to definovaný, je to výstup označený S0. Ne SO, ale je to S0. Je to definovaný podle nějaký normy, přesně jak to má vypadat. A pro ten výstup je to v podstatě řízený spínač. Dřív ještě v těch prvních elektroměrech se tam používalo normálně relátko, ale to samozřejmě to je nepřesný to relátko. V dnešní době se tam používá nejčastěji, já to tady nakreslím do koutku, otevřený kolektor. Znamená, že tam je nějaký transistor, který je vyvedený na dvě svorky. Ty svorky jsou označený SO, teda S0+, S0 minus
A samozřejmě není tam žádný napájení z takového a vevnitř většinou ten transistor je to nějaký fototranzistor, aby tam bylo galvanicky oddělený, takže na tom výstupu tady vlastně ty svorky S0 a teda S0 plus S0 minus vůbec nejsou galvanicky propojeny s tím mikropočítačem. Je to prostě mimo, protože tady to je přes obtočen, je to prostě vybuzený ten tranzistor. No a ten tranzistor se spíná, takže my, když si to potom venku doplníme nějakým odpůrkem a dáme tam napětí třeba plus 5 voltů a tady to přizemníme, tak v podstatě tady se nám objeví napětí 5 voltů a když to sepne, tak tam kleste na nulu. Je to přesně definovaný. Většinou je tam dáno, mám takový pocit, že maximální napětí, který se tam může použít, je to definovaný právě tom S0 v tou normou, že se může použít maximálně 20, minimálně nějaké 4,5 V a maximálně 27 V a myslím, že 27 mA to snese ten výstup. Jo? Takže ten je normalizovaný a obvykle ten výstup se dá naprogramovat a my si tam můžeme nastavit, jaký impulzy chceme a je to většinou v rozsahu 0,1 až 10 000 impulzů na kWh. Takže pokud my nechceme to snímat nebo nemáme k tomu možnosti, aby jsme to snímali tou metrologickou diodou, s tím metrologický diody nějakým fototranzistorem, tak to můžeme spínat, tak to můžeme vlastně vyhodnocovat přímo z toho impulzního výstupu. Další věc, co u toho elektroměru vždycky, nebo ve většině případů je, u těch lepších, je tam nějaké optické rozhraní. Optické rozhraní. Přes to optické rozhraní, v podstatě ten elektroměr, jinak se z toho dají číst data z toho elektroměru, ale taky se dá ten elektroměr třeba nějakým způsobem nastavit nebo naprogramovat. To optické rozhraní většinou používá standard IRDA, to je standard pro optické rozhraní, a v podstatě to běhá na RS-232. Jo, takže ten výstup je 232, nebo to může být třeba na USBčko. Tady mám takový příklad, takže tady vidíte takovou tu optickou hlavici, která se prostě dá na ten elektroměr, tady jsou vlastně dvě, je tam, je to přijímač a vysílač, takže tam minimálně musí být nějaká jedna dioda, jeden fototranzistor nebo fotodioda. Takže to je ta optická hlavice a s okolností, který mám na konci USBčko, musím mít počítač nějaký prostě program, obslužný program a pomocí tady toho vlastně se dostanu do toho elektroměru, kde si můžu přečíst data, přečíst si ty registry, případně naprogramovat tam ten impulzní výstup. Aby to na tom elektroměru pevně drželo, tak většinou na tom elektroměru je takový plíšek a je tady na tom je magnet a ono se tam přicvakne na ten magnet, aby nám to tam prostě drželo v přesné poloze. Tady to je kryt, když mám nějaký elektroměr třeba na den lištu, tak tady samozřejmě vidíte, tady žádný ten píšek by se nevyšel, takže pokud bych to chtěl naprogramovat, tak si tam prostě dám, nacvaknu si tam tady ten kryt, který přesně sedí nad těma fotodiodama nebo fototranzistorama a tady si přicvaknu tu optickou sondu. Takže to je optické rozhraní. To mají v podstatě většina těch elektroměrů je takto vybavená. Další elektroměry, které jsou na tom trochu líp, mají komunikaci RS-485. To je průmyslová komunikace RS-485, to je sběrnice. Běhá to po dvou drátech, ty dráty jsou značeny A a B. A používá se tam protokol Modbus, většinou Modbus RTU. To umožňuje, tady ta sběrnice umožňuje připojit třeba, já nevím, 60 elektroměrů až do vzdálenosti asi, mám takový pocit, 1000 metrů. Další možnost je to, že ten elektroměr může být vybaven Ethernetem, rozhraním Ethernet. Takže tam máme na tom nějakou zásuvku, kam slyšíme RJ45 konektor do toho. A pak ten komunikační protokol, který tam můžeme použít, je TCP/IP.
A samozřejmě v tom elektroměru může být třeba nainstalované nějaké web, může tam být nějaký web rozhraní, takže to můžeme třeba zobrazit. Můžeme tomu dát nějakou IP adresu a tak dále. Takže to jsou většinou tady ty rozhraní se používají u těch elektroměrů, které jsou třeba v objektu, snímají si data u nájemníků, podružní elektroměry, v rozvaděčích a tak dále. Ještě některé elektroměry vyrábějí, které mají na sobě Bluetooth. Případně Wi-Fi. Ale to jsou věci, které se nepoužívají prostě v distribuci pro měření spotřeby elektrické energie, která by se prostě fakturovala. Takže to je komunikace. Ale samozřejmě tady u těch elektroměrů, u těch statických elektroměrů, co se týče přesnosti, je to zvládnutý. Co se týče ceny, už je to nějakým způsobem dostupný, ale tam je otázka prostě, co s těma datama. A samozřejmě je snaha ty data nějakým způsobem stahovat, nějak to automatizovat. Proto mluvíme o smart meetingu. O inteligentním systému. A pro ten inteligentní systém se používá takový pojem, nebo se vytváří systém dálkového sběru dat. Dálkový sběr dat, to používají distribuční společnosti, označuje se to AMR, Automated Meter Reading, systém dálkového sběru dat. No a ten využívají prostě standardy nějaký komunikace a v drtivé většině případů využívají standard GSM, Group Special Mobile, znamená, že to je v podstatě to je světový standard pro komunikace v datových sítích, mobilních sítích na úrovni 2G. A samozřejmě těch dat tam zase tolik není, nikdo se přesto nedívá na video, jsou to jenom nějaký čísla, takže moc velký objemy dat to nejsou. Nebo používají GPRS, General Packing Ready Service, to je v podstatě standard pro rychlejší připojení, ale v podstatě to nějaký úrovni 2,5G. V současnosti už máme rychlejší sítě, máme sítě 4G, případně sítě LTE, případně sítě 5G. To je pro rychlé připojení. Ale distribuční společnosti nejčastěji používají GSM síť, takže všichni velkoodběratelé mají v elektroměru GSM modul, většině případů, pokud jsou na telefonu, jak je tam připojený modem z telefonu, ale pokud tam není připojka telefonu, mají GSM modul a jednou denně se k tomu elektroměru distribuční společnosti prostě připojují a ty data se stahují na svůj server. Takže samozřejmě ty digitální elektroměry mají v sobě nějaký prostě kontakty, že když do toho někdo pronikne, sundá kryt, otevře to, nebo je tam nějaký pokus o nějakou sabotáž, tak samozřejmě už jednou denně v podstatě přes tu komunikaci se to vlastně ten distributor dozví, že se tam něco s tím elektroměrem děje. Dokonce se vyrábí v současnosti elektroměry, které mají sobě vypínač a můžou odpojit spotřebitele. Zná, že by někdo nezaplatil, takže automaticky na dálku, ale zatím jsem to ještě nikde namontovaný neviděl, pouze jsem to viděl někde v nějakých nabídkách. Někde v zahraničí, kromě tady těch sítí GSM a tak dále, ještě mají nějaký samostatnou síť na nějakých rádiových vlnách, radiofrekvenční, takže tam můžou být nějaký radiofrekvenční moduly, které by si mi to sami nějakým způsobem zabezpečený, kterýma by si mohli třeba ty elektroměry prostě stahovat ty data z těch elektroměrů. To se používá třeba někde v zahraničí. Takže tolik přednáška o statických elektroměrech. Jak se ty elektroměry zapojují, o tom budou následující přednášky. Děkuji za pozornost.